někde. Právě by to chtěla pevný záda, víš, že to nemá úplně jako... No nemá pevný záda, no. Ale jako nevadí mi to. Tak já jsem původně chtěl naložit i můj batoh tobě, ale nevyšlo to, vole. Dopředu, na protiváhu, jo. Když jsem zhodil tu svoji bandasku, to vedím na druhou. Takže celkově, tekutiny jsme doplnili, vodu nepil nikdo. Prohibici jsem vám neudělal, bohužel. Voda není tekutiny. Frťany přišli příliš pozdě na to, aby jsme si je nalidli. Tady to jde, ne, Kájo? Nebo tam má? Já myslím, že tady, ne? Pošlute. Na klak jdeme, klak. Na to, že jdeme hodinu, jsme měli vstavku dlouhý občerstvení. Tam bylo kolik, Marťa říkal 400 metrů. 2,8 km. To bylo třetina toho dnešního. Za první hodinu. A dneska máme jenom 900. Polovinu jenom ten na 2 km. A druhá polovina na posledním kiláku. Jo, já myslím, že už teďka budou vrcholovky. A pak jenom... Počkej, druhá polovina je na posledním kiláku. Nevadí. Ne, na posledním kiláku už bude jenom klesání. Tam bude do toho údolí, musíme sejít a... A pak to zase bohužel ráno chceme vylít nahoru, no? To nevadí. Já myslím, že ráno po tom, co skonzumujeme přebytečný tekutiny, vole, tak vyletíme, vole. Počítat se nám nabídnout, jestli někdo nechce pivo. Je to zhruba půl kila. Tak tam je hodně vzduchu ještě, víš co, toho oholí oxidu nevím jakýho, vole. Dej se do ruky. Dobrý, ne? Že? Já jsem furt říkal, odkud to jde. Pěkný, no. Pěkný, no. Je to bezvá, je to takový, že... Já nejsem z nejbystřejších, víš? Co to on je? Jo, počkej ty eura. Ty rudá, vole, jak mořu, vole. Víče, dobře. Na to, tyhle si vem. Ne, jaký si jo, strnice. Tak jak vy všichni. Já je mám z Lidlu, vole, bacha na to. Já mám také Lidlovi. Ty máš dokonce dosti stejný. Ne, jiný. Mám doma ještě jedny oukleje. Jo, jo. Za 2,4 dolarů. Ale já jsem se na ty oukleje díval. Kdyby mě jako fakt sedli, a to chce, že třeba panetu je koupíš jak kdyby levně, jo, ale zas na prodejně si je vyzkoušíš, tak nevím, jestli to je jako takový blbý, že vybrat si na prodejně koupí někde jinde. A tak udělají všichni ty vole. Já vím, no, to je takový. Já jsem si třeba vyzkoušel od Martina. Já mám ten nepro...